Jíčko. Když se schovat, veď. Ona bude lítat, už to nemají. Počkej, jak ti to sundá, mají. No ona by mu asi něco ani neudělala. Ne, ona jenom teďka by se s ním nechtěla nějak jako... Ne, domů nic. Beníku. Betinka, kde je Betinka? Ajdo. Ty jsi frajer. No ty jsi taky hustá. A to je to španělčí, ne? Taky je pravděpodobně s jezevčíkem, ale... Má stejnou hlavu jak jezevčík. A už. Tohle si všimli, viděli jsme na fotkách jezevčíky a říkáme, že to má úplně stejnou hlavu. No, jako kokřík má, ona má tělo. A jo, má hlavu z jezevčíka, to je pravda. A původně to je delší trochu. Tam matka bylo čistokrevný kokošpaněl krásný. Bení. A kokr španěl má uška níž, jo. Ona je má nahoře jako... No, delší má. No to se s tebou nebude hrát. Ajdo, ještě malinký. Ona ukazuje, poběž za mnou. Musíš sama běhat. Paní má ještě dva, nechme to ještě jedna. To je nějaká chovná stanice a oni jsou bílí, ty ostatní jsou bílí jako náš labrador. No hele, taky si bude hrát, ale on tak malinko. A ten bocas nevím z čeho má, jestli z nějaký nutrie. Přijde jak z nějakýho. Jakože k ní nepatří, že? Taky by si hrál, ty jo. Jo, to on by se za Takže on malý si bude hrát málo a Ajda si hraje jako blázen. To je blbka. Lucí, toč to na Já to točím. A já musím jít zdrý. Ale to boskou. Nejmany tak uvidíme, co z toho neroste. Doufám, že z toho nevyroste jako čau čau, že jo. Mě tak napadlo do té třídy nebo kam. No tak Ajdičko, to je malinký pejsek. No tak jasně, já bych jí to nedovolila, kdybych jako věděla, že tu zahradu nemám a že jsem na mateřský. To je prdlaška. Tak jsem si říkala v rámci, jo, duševní zdraví. Všichni jdou na zkouškový odpočatí, jenom medici jdou na zkouškový úplně vřízno. No, Lucka to samý. Ona říkala, my jdeme na zkouškový a jsme normálně vyčerpaní. Tam všichni teď psali poslední test, píšou, chce jít dát poslední test genetiky. A říkala, všichni jdou poslední, se naučíme. Ona to štěkla. Říkala, že neví. Ta taky včera mi ukazovala takovou bibli, nějakou biochemie, tam jí ty cykly se musí učit. No, biochemie už tam snaží učit. Tak ona dělá anatomii, histologii. No, to je... Jako lehčí, ještě něco. Genetiku. Taky měli tyhle předměty, ne? No ale medici mají taky biochemkové druháku, ne? No, ona je v prváku. Aha. Vím, že biochemie je v nějakým vyšším ročníku. No to je pěkná hrůza. Ale na medicíně prý největší hrůza ku podivu je nějaká biopatologie nebo něco takového, něco z patologií začít nějaké dobré zkoušky. No ono to i štěká. No, štěká, vyskakují. A nebojí se to, zdá se. Že jo, na to, že to je takový. No, taky vyvíko, už si hraje. Tak Ajdička je taky prdloš ještě. Počnej bojovej. No tak určitě to bude mít vlastnosti dvou těch psů. Jarda doufá, že převáží ten turecký, aby nám neudělal po zahradě díry. Jo, že ty jezevčíci, že asi to půjde. A kde spí? Na doma. Ale jako dole nebo nahoře? Teď spal s Markétou v pokoji. Říkala, že co? Peníčku! A já na něj mám takovou roku, tak to tam je. Já říkám, že jsem mama, prostě taky nějak přešel. Jo, teď je to Ajda furt chtěla spát s náma v postoji, když byl malinká. Peníčku, taky ahoj. Vylejzala z toho belíšku nebo z nás klece. A kde spíte? No, ona spí s náma v ložnici, ona je No, domácí. ale má ta tam Ajda. svoji madračku na zemi a tam spí. Jo, ona má, jak máme ložnici, tak ona má jenom madraci dole, jako před postelem, a tam má jakoby deku a tam spí, no. Takže jinak jako je to domácí, ale jako přes den je venku, ale jinak je s náma doma. Pozor, ať si na to Ben dala hned. Tebe. A ona si docela dává pozor, se mi zdá. Dá pozor, aby Ona tady totiž jsem tady byla před 3 dněma paní s Yorkshirem, takže to už byla přivázaná Ajda, protože ten Yorkshire měl jako pajdovou nožičku. No, nesmí moc běhat. Ona měla strach, že jí skočí na tu nožičku, takže jsme Ajdu přivázali. Tam není mlíčko ještě, frajere. A naší byly na